Ahoj děti, stranu nadepsanou nula. prázdný obdelník, zakončíme třetím cvičením. Tak a vy už umíte přečíst si zadání, tak tak učinte, prosím. Přečetli jste, přečti sloupce a počítej. Tak, čím začneme? Začneme tím modrým sloupcem. Možná, že to někomu ještě tolik nejde, tak já vám teďka poradím, jak si můžete pomoct. Pomoc si můžete s názorněním na dopočítadle. Podíváme se na první příklad, 2 a nula. Vezmeme si dopočítadlo a jak to znázorníme? Dvě, vemu si dvojkový pásek a nula. A k tomu nepřidám vlastně nic. Nic jsem nepřidal a přisunu Matýska, a Matýsek mi ukazuje, že je to dvě. Další příklad. Jedna a čtyři, takže zase na dopočítadle. Jedna a k tomu čtyři. Matýsek nám ukáže ručičkou, že, to, že se to rovná pět. Další příklad. Dvě. 3. Tak, dopočítejme. Dvojkový pásek 2 a trojkový pásek a 3 a Matýsek nám zase ukáže, že je to 5. Další příklad. Aha, 0 a 1. Tak jak to uděláme? Tak, 0 tak nepřidám nic, zůstávám na nule a k té nule přidám 1. Matýsku kolik to je? 1. 2 a 1, poslední příklad z prvního sloupečku. Podíváme se na dopočítadlo 2 a jedna rovná se, Matýsek ukazuje na trojku. Tak, ale tady by to chtělo trošku už počítat z hlavy. Tak, to vyzkoušíme na jiném cvičení. Tohle znáte, tady budou příklady, ty se budou ob objevovat a když zmizí, tak se snažte říct. Výsledek, správný výsledek a já vám potom přečtu, který jak ten příklad má vít. Tak jedeme. 0 a 5 5 1 a 1 2 1 a 4, kolik pak to je? Pět, stačí, když říkáte ty výsledky. Dvě a nula, dvě, jedna a tři, čtyři, dvě a tři, pět, jedna a nula, jedna. Tak to by nám stačilo. Tak a teďka já budu jenom označovat takhle obloučkem ten příklad. Vy si ho přečtěte a říkejte výsledek a zkuste ho říct dřív, než ho řeknu já. Čtyři. 0. tři, pět. Nespěchám. Dobrý, tak já budu takhle pokračovat dál. Čtyři. Pět. Pět. Čtyři. 5 poslední sloupeček 2 5 4 2 5 Gratuluji všem, kteří byli rychlejší než já, a kteří to ještě k tomu měli všechno správně.